Kandidátem České strany sociálně demokratické v senátním obvodu Kutná Hora je Jaromír Strnad. O přízeň voličů pro volby do Senátu usiluje v tomto obvodu poprvé. Jaromír Strnad je v současné době místostarostou Čáslavy. Dobrý den. Dobrý den. Teď máte přesně jednu minutu na představení svého programu. Tak já bych začal asi takto. Náš region po dvě poslední volební období měl, řekl bych, tu smůlu, že vždy v Senátu zastupoval region člověk, který nebyl občanem našeho regionu. A to si myslím, že se na jeho práci projevilo, protože ten vztah k tomu obvodu nebyl takový, jaký si myslím, že my jako představitelé měst a obcí si představujeme taky občané. Toto bych chtěl zásadním způsobem změnit. Chtěl bych daleko víc naslouchat občanům, starostům měst, obcí a samosprávám a pomáhat jim řešit jejich každodenní starosti a problémy. A které výdaje státu považujete za zbytné a mělo by se v nich nejvíce škrtat? Tak já si myslím, že největší výdaje jsou spojené s režií chodu státu. Tak jako jsme my, když jsme přebírali před 12 lety vedení našeho města, jsme se museli zaměřit na tu výdajovou stránku, co se týče režie, protože jsme přebírali město s 220 milionovým dluhem a to se nám podařilo, ale ne tak, že bychom zvyšovali daně z nemovitosti, poplatky za popelnice, ale snažili jsme se opravdu snížit náklady na chod toho města, aniž bychom snižovali náklady na investice. Musím říct, že se nám zásadním způsobem podařilo snížit zadlužení. Nyní má město zadlužení asi tak 40 milionů korun, ale přitom jsme schopni dokázat investovat ročně až 50 milionů. Jaké opatření by podle vás bylo nejúčinnější v rámci boje s korupcí? To je velice složitá otázka. Já samozřejmě bych ani nebyl proti tomu návrhu Věcí veřejných mít nějakého agenta, ale to si myslím, že ani toto neřeší. Já si myslím, že největší problém je ten, že pořád do politiky chodí lidé, kteří ji mají jako zdroj svého zabezpečení. A toto překlopit bude největší problém. Když se podíváme do komunální politiky, má problém se dostat do zastupitelstva úspěšný podnikatel. Bohužel podnikatelé mají nálepku někdy i zlodějů, ale to samozřejmě někdy udělali sami podnikatelé. Musím se teda i přiznat, že tuto nálepku dostali mnohdy i od sociální demokracie. Já jsem se s tím nestotožňoval, protože sám osobně vím, co to je podnikání. 10 let jsem budoval soukromou stavební firmu, takže vím, co to je úspěšně podnikat. Pokud budete zvolen senátorem, budete souhlasit se zavedením 100-korunové povodňové daně? Tak já si myslím, že ta povodňová daň se dá řešit jinak, nebo prostředky získat na protipovodňové zabezpečení se dají řešit jinak. Nejsem zastáncem přímý zvyšování daní. Jakou formou by se podle vás měl příště volit prezident České republiky? Tak já si myslím, že ta přímá volba prezidenta je na místě. Budete podporovat záměr Středočeského kraje na vybudování krajské univerzity se sídlem v Kutné Hoře? Já jako představitel města jsem vysokou školu v našem regionu vždycky podporoval. Ten záměr není nový, ten záměr je starý minimálně 11 let, kdy se snažili ředitelé průmyslové školy v Čáslavi i v Kutné Hoře tu vysokou školu zřídit. Bohužel pak se vznikem krajů se to všechno protáhlo a v té době už potom ta vysoká škola nevznikla. Za hejtmana Bendla, když náměstkyní byla paní Nohinková, tak opět probíhaly snahy tuto vysokou školu zřídit. Bohužel ani v té době se nenašla potřebná podpora v parlamentu a nenašla se tam ani minulý rok. Já se trošku obávám, že už je pozdě. Že kdyby bývala ta vysoká škola vznikla před 11 lety, tak měla svoje místo. Teď bych to spíše viděl tak, aby v Kutné Hoře vznikla nějaká pobočka nějaké vysoké školy, protože si skutečně myslím, že těch vysokých škol už máme dost. Co je podle vás největším problémem senátního obvodu, ve kterém kandidujete? Tak největším problémem je samozřejmě nezaměstnanost. To se z pozice senátora bude ovlivňovat těžko se schání investoři, ale budu se snažit o jedno. Aby se co nejvíc investovalo v našem regionu a tím se aspoň snížila nezaměstnanost. Říká Jaromír Strnad, kandidát České strany sociálně demokratické v senátním obvodu Kutná Hora.